Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Hořkou komedii o muži středního věku v pokušení. Drama, které zachycuje osamělost člověka. Nebo válečné drama, odehrávající se v předvečer vánočních svátků. Jako jed, Ivanov a nebo Tenkrát o Vánocích. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.